Tak, pánové, dneska začínáme v netradičním pořadí. Nejdříve David Černý a potom přijde hostující trenér, takže je vám, David, k dispozici. Můžete začít s dotazy. Můžu začít? Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den, Sport. No tak, jaká, pánové, teďko nálada po tomhle zápase? Protože před zápasem byly trošku obavy, vlastně měli jste hodně absencí, jestli to nebude zavánět dalším průšvihem. Nakonec minimálně ten první poločas vypadal dost vyrovnaně, měli jste možná i víc šancí, tak zklamání, že nebylo aspoň bod, nebo že to nedopadlo debaklem, radost. Takhle bych to úplně neřekl, samozřejmě si myslím, že jak říkáte po tom prvním poločase, kde to bylo vyrovnaný, nebo možná spíš jsme třeba měli i víc šancí. Tak samozřejmě zklamaný jsme, protože v naší situaci by nám ten bod tady z domácího zápasu z Plzní prostě hodně pomohl, takže samozřejmě jsme zklamaný, ale teď prostě už se nedá nic dělat, prohrali jsme to takovým smolným gólem, bohužel 1-0 a máme 4 dny do zápasu s Brnem, takže musíme dobře zregenerovat, to bude teďka to nejdůležitější a důležitý zápas v neděli nás čeká, takže samozřejmě mrzí nás to, ale teď už s tím bohužel nic neuděláme, musíme si nastavit hlavy na Brno. Vy jste tam měl asi tu největší tutovku Teplic, kdy jste zavřel jste oči nebo mířil jste? Ne, tam vlastně taková sporná situace, nevím, jestli by Patrik Žitný byl nebo nebyl faulovaný, to se než tak ještě na to musím podívat, ale pak se mi to hezky odrazilo na levou nohu. Periferně jsem viděl golmana, jak na mě vybíhá, takže jsem to tak nějak, já myslím, že placírkou chtěl prostě jenom dát na zadní a teď úplně si ani nejsem jistý, jestli z toho byl roh, nebo jestli mi byl odkop od brány, prostě mrzí mě to, no, protože jak říkám, ten první polčas mi opravdu byl lepší a myslím si, že ten gol bychom si zasloužili, i mě by to po psychické stránce hodně pomohlo, ale bohužel, prostě, jak říkám, mrzí mě to a doufám, že to přijde v dalším zápase. Co se s vámi stalo v tom druhém poločase, protože opticky to vypadalo, že jste už trošku přestali hrát, že jste jakoby trošku i fyzicky odešli, protože měla navrch, dostala se na koně, tak čím to podle vás bylo? Jo, musím s váma souhlasit, tak samozřejmě asi trošku zapracovala hlava, že tady můžeme z Plzní uhrát bod, takže si myslím, že jsme se tak podvědomně trošku stáhli a samozřejmě Plzeň je zkušený manšaft, má plno výborných hráčů, takže i tím to asi bylo, že nás trošku zatlačili, my jsme přestali hrát, přestali jsme být tak odvážní jako v prvním polečase a myslím si, že to vedlo k tomu, že jsme pak se dostávali pod větší a větší tlak a nakonec to vyvrcholilo takovýmhle smolným gólem, takže si myslím, že prostě ta hlava trošku zapracovala a dostali jsme se sami sebe pod zbytečný tlak. Je aspoň teda pro vás dobře, že vlastně ty všechny týmy pod váma prohrály, že vlastně ten náskok je furt stejný před tím Brnem, to je asi pro vás hlavně klíčový zápas, tak bude to sebevědomí nebo ta nálada lepší když do toho nedělního zápasu? Tak určitě tam půjdeme s trošku lepší náladou, než kdyby dneska Brno vyhrálo, to asi máte pravdu, ale víceméně my prostě do Brna musíme jet zvítězit, přesto prostě vlak nejede a k tomu to budeme všechno směřovat. A ještě se zeptám k té vlastně, vy jste měli dneska asi 9 nebo 10 hráčů, kteří vám chyběli, dneska se navíc ještě vykartoval Pavel Moulis na to Brno. Řešil jste to nějak třeba i v kabině, že jste takový torzo týmu, věřil jste se na tu Plzeň vůbec jako v takovémhle složení, kde se to různě lepilo, Tomáš Kučera musel zase na stopera, ten se zase zranil taky, tak to ani, vidíte to, ani tady, co se týče Pavla Moulise, tak to ani nevím, že byl pod hrozbou žluté karty, ale říkám, máme lavičku plných teď mladých kluků, uzdravil se Rady. Samozřejmě je to škoda, protože Pavel byl teďka ve skvělé formě, dal několik gólů, měl tam pár asistencí, takže v tom zápase nám určitě bude chybět, ale máme tady plno dalších lidí, kteří za ní můžou zaskočit, takže já věřím, že to naši situaci nějak jako nemění a do Brna prostě půjdeme zvítězit. A poslední dotaz ode mě, co vám vlastně dodává jako sebevědomí, je to odhodlání, tu víru, že se pořád můžete zachránit, že i v takhle opeštěný sestavě to zvládnete? Tak Teplice jako klub mají dlouhodobou historii a rozhodně tady se nikdo nechceme podepsat pod to, nedej Bůh, že by se to nepovedlo a spadlo by se prostě to
to tady vůbec nikdo nepřipouští a ani na to nikdo nechce myslet a myslím si, že ani nikdo z hráčů, včetně mě, prostě na to vůbec nechceme myslet a věříme a všichni jsme si vědomi naší kvality v týmu a musím si říct, že tam, kde teďka jsme, tak musím říct, že tam určitě nepatříme, co se týče tabulky. Ještě poslední dotaz, pardon, ještě jsem si vzpomněl. Vy jste vlastně bývalý futsalista. Jak se vám hraje tady na tom špatném terénu, který vlastně Teplice mají i díky vlastně té špatné rekonstrukci trávníků, počasí, vlastně všechno se na tom podepsalo, furt ten tráva, ta tráva není dokonale připravená. Mm-hmm. Tak pociťujete vy jako technický hráč tady na tom nějaký problémy, nebo hraje se vám hůř na tom? Tak to asi bych to takhle vůbec jako neříkal. Myslím si, že já celý život jsem hrál fotbal, to, že samozřejmě, jak říkáte, jsem takhle hrál futsal, tak to je sice pravda, ale to hřiště je pro všechny stejný, každý se s tím musí vyrovnat a není to ač pro jeden tým nebo pro druhý žádná výhoda nebo nevýhoda, prostě pro oba týmy je to stejný, samozřejmě nějaká kontrola balonu nebo nějaké věci se na tom hřišti dělají hůř, ale s tím se ten hráč musí vyrovnat, takže samozřejmě přál bych si hrát na lepším hřišti, ale teď to nejde. Věřím, že po letní pauze to bude lepší. Děkuju, nashledanou. Taky mějte se. Tak, ještě tak. Nějaký dotaz přijde. David, vidím, že se hlásí. Ahoj, Dave. Otázka na Tomáše Kučeru. Do té doby, dokud hrál, tak Plzeň vlastně nevystřelila na branku. Hrálo to nějakou roli to, že musel kvůli zranění jít ze hřiště v té cca 40. minutě? Ahoj, tak když se na to koukám z té mojí strany, tak určitě to hrál nějakou roli Kuča. Kuča je zkušený hráč, tady prostě za mě na tom stoperu odvádí výbornou práci, ačkoliv je to třeba defenzivní záložník nebo prostě střední záložník, tak za mě tam odvádí Kuča výbornou práci. Je to takový herní typ, což mě, když hrajeme spolu takhle, když hraje u mě jako stoper, tak mě to taky vyhovuje. Takže říkám, asi nějaký třeba oslabení to bylo, ale na druhou stranu tam přišel Leva, který v těch zkušeností má ještě víc. A nemůžu říct, že by se mi nějak hralo špatně, nebo že bych to nějak pocítil, ale teď prostě bohužel, no, stalo se to, co se stalo, nevím, jestli něco s vazama v kotníku, nechci takhle ještě předbíhat, ale doufám, že se uzdraví, bude co nejdřív fit a zase nám pomůže. Právě, že i ty jsi byl hodně nebezpečný z té pozice levýho beka vlastně v tom prvním poločase a bylo to možná právě i díky té, jak jsi teď naznačil, spolupráci s tím Tomášem třeba? Tak mohlo to z toho plynout, tak takhle máme pokyny od trenéra, že pokud se samozřejmě hraje na druhé straně, tak my jako beci to máme zavírat, to je taková samozřejmost, takže jednou nebo dvakrát mi to tam propadlo, měl jsem tam pár střel, pak škoda třeba té hlavičky, to byla taková první šance, ty to tam nějak, já nevím, jestli to vykopávali na léně, nebo vím, že to neměl golman, že to tam někdo vykopával nohou, takže za mě škoda, no, prostě ty nějak. Nechci říkat, že mi to není přáno, ale musím asi zabrat daleko víc, prostě, aby ten první ligový gol přišel, protože věřím, že kdyby se to dneska povedlo dát na 1-0, tak by ten zápas byl úplně jiný. Ale bohužel prostě takhle to dopadlo a říkám, nesmím si z toho dělat hlavu, prostě připravit se na další zápas, který nás čeká už za chvilku a ten musíme zvládnout. Tak jo, Vive, díky, ať se daří, měj se, ahoj.